Dámy a pánové, já už si zjemu dalšího dílu na hru GTA Vice City. Pokračujeme tady v misích a okamžitě se kliknem. Nevím, jakou, jestli jsme to vůbec skončili. Jo, my se skončili, tam byl ten Cortez, Lance, Vance, Dance. Takže tak asi, no. Takže jdeme rovnou na tady hlavní misi. Shakedown. Oh, we gotta redecorate this place. We gotta make it look older. I can't stand this look. Tommy, what do you say? What do you say we put a bar in the... You're my lawyer, Rosenberg, not my interior decorator. Got it? Tak. Listen to me. Jestli time to take over this town is now. It's all out there waiting for us. We need to start seizing territory. And let Vice City know we're the new players in town. You know what I'm saying? What you need is a legitimate front, Tommy. Real estate. It's never done me no harm. We need to start using some muscle. Or we can kiss all that hard work goodbye. Local business know Diaz is dead. And they're refusing to pay protection. Oh, we could try bribery. Bribery? Screw bribery. I'll show you how to make them scared. I'll be back here in 5 minutes. Okay. Get to the North Point Mall in Vice Point. Což nevím, co to znamená. Hoď mi tady zůstali hošani. You have 5 minutes, abych to asi zničil, nebo ne? Asi jo, jo. Dobrý, to by mohlo být v klidu mise. Vidíte, že máme dost vesty, máme dost i životu, takže to bude úplně chillet. Já doufám, že to bude v pohodě, tyvo. Doufám, že tahle mise bude jednoduchá, ale my budeme asi ničit výlohy, bez tak. My se budeme ničit výlohy. Nevím, obchody nebo nějaké, vole, obchody se zbraněma nebo tak, já nevím, co budeme dělat. Aby jsme udělali tady respekt v tom městě, nebo nevím, čemu to má jako sloužit. Ale víte co, mám už fajně vilu, Tommy je spokojený člověk, že jo. Není si jako na co stěžovat, jako, myslím, že i sám Tommy je, myslím, spokojený. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak jo, jsme tady. Remember the name. Jo, přesně tak. Hey, cálmate porque estoy acelerada. To mě mrzí, to mě mrzí. This is what the 21 Northwest 5 Point. Policajti, ty vole. To jsem fakt nechtěl. Tak. Jsi na... Ne, už po mě střílej. Haha. Jsem je dobře vyjebal. Já mě vyjebal, už se o mě vidí. Utíkáme, utíkáme, běž, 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 běž. Už jsem si nastavil běh, takže už je to úplně super. Ty vole, on jde po mně. Mi běhá nějaké rychle, kurva. Odkáď! Demente! Co ještě? To je dole! Tak, sorry. 4 hvězdy! To bych do piče. Bere mi to 5 životů, nevadí. Dance,
Aha. Jo, teď si můžu kupovat vlastně ty... jako tady vidíte, to Malibu si můžu koupit, tak... Jak budu mít víc cashů, ještě víc, tak to koupíme, ale teď musím zdrhat. Nemůžu zdrhat, já vím, že tapkem se to dělá, nebo Joy 7, což je... Joypad, a Joypad tady nemám zapojený, tak... Hotová mise. Za 2 litry, fajně. Tyhle, s tou myškou se to hraje úplně moc suprové, úplně fakt moc jednoduché. Dělá 2 litry, paráda, paráda, jsem spokojený. Zbraní mám ještě dost, se mi zdá, a jo. Tuj. A jdeme. Hnedka další misi, uhni. A na mapě máme nejblíž. Tak uděláme tady toto, to je... Jak kdyby tu lebku. Lebka by mohla být v klidu. Lebka by mohla být v klidu. Ní. Dobrý, dobrý, dobrý. Dobro. Máme tu lebku. Jste fakt dementi, ty vole. Zas mě serou. Zatím ještě jedu dobře vůbec, já vůbec nikam ani jedu. Ale asi jo, jo. Tady chtěl jsem víc. Tady zabočím. Potrávě víc třeba nějaký Ronaldo. On je fotbalista. Třeba tady riskuju. Jak svině. Jak jsem daleko. Však jedu úplně špatně. Půjdeme ty vole, no ty prdeli. Já jedu úplně špatně, ty vole, to je fakt... To je v kundě. No ale Haitiany, nevím, jestli chci udělat, protože na Haitiany potřebuji fakt pořádné bouchačky. A já tuším, mě tuším chybí. Že nemám úplně... moc nábojů. Takže já si na jednu misi teď vzpomínám od Haitianů z Let's Play. Tam je úplně přes celé akci. A nevím, jestli to nebude náhodou tahle mise. A já to fakt potřebuji jako pořádný gany. Dobrý, dobrý. Brož. Tak. Ono to nejde tady. Jo, už ho vidím. Typo, jsem se bál, že narazím do policajtu. Mě dopadlo dobře. Ale jsme tady. Jdeme na úkol od Haitianů. Jsme měl úplně easy úkol, doufejme nějaký. Ne, telefon, vole. Howdy, son. Just thought I'd ring you up and give you some advice. Hey, Avery, what's eating you? There's a lot of opportunity in this town if you own the right real estate. You catch my drift? I reckon so. All I'm saying is keep your eyes open, and you might find the perfect business opportunity. I'll catch you later. Later, Avery. A Avery mi prostě chtěl zavolat, jak je vole chytrej. Standboat challenge. See, man. Hey, easy, papi. Tady ten typek, když jsem ho udělal poprvé, tehdy. You. You the boy? Vypadá jak... Hey. Ten herec. You the boy. I think so, you know. Danny Trejo, nebo jsem Trejo, taky ten Mexičan, oh, yeah? Hrál aj Galen ve filmu. You think you're taking me on? Námi. You think you're playing stupid with me? No, I think you're playing plenty stupid enough for both of us. Hey, he call you dumb, son. And I call him a little girl, papi. Look at him, all dressed up like that. What is this, ladies night?
You some kind of tough guy? You dress like a woman? You got on panties like a woman too, huh? What do you got against women? You prefer men, big boy? I like women. I like all women. I love my mother, Chico. All right, I'll take your word for it. Relax. Can you drive, amigo? Yeah, like a woman. Very funny. I like you, big boy. Maybe you can help. Maybe you can prove you're a man, huh? Take out the boat. Show me you got some big cojones and not some little bitty chiquita ones. Non c'è cojones, non c'è chiquita. Hey, Enrico, you the man with the big cojones? Tommy Vercetti, let's go. Okay, man, treat her like a woman. Je, tak to ještě dobrám se. Bo tam, myslím si, že to bude ještě dobrám se. Ježiš, to je tady ta pičovinka. To nemám rád, tuhle misi. Ty vole, tak tohle jsem taky dělal. Tak tohle jsem taky dělal, nebo viděl jsem to. Jo, dělal jsem tuhle misi. To je pěkně nějak kundu, to nemám rád, vole, toto. Toto hlavně jsem to blbě ovládá, ale nějak mi to jde, zatím to docela jako že... Zatoč, vole. Pomy. Debile. No, to je přesně ono. Ty vole. Už víte, proč tuhle misi nemám rád. Call yourself a man, man? Co? Tady hubu. Ovládatelnost toho té lodi je úplně na kundu. No, teď to skočím nějak na bok. Ty vole, skočím na bok. Srovnej se. Dobrý, srovnává se to. Mám ještě, mám co dělat, vole. Aha. Dobrý. Teď už žádné skokánky, prosím, už pěkně rovně, jo. Kam rovně. Ty vole. To je kurňa mise, kdo to dělal? Drž hubu. Šestnáct, hej, to bych mohl stihnout. 16, tu mám 15. Jsme všichni blízko sebe. 14, no mám na to minutu. Máš štěstí, že mě chválíš. Kokánek. A netrafit se. Dobré. Dobré. Ne další, vole, další skokánek. Mám se spěchat. Čas mi utíká. Man, you the man, man! I like you, man! I like you a lot! Anytime, man, cause you got cojones and all my friends, they got big cojones! Kak, kde to je až? To je daleko. Pět sekund. Vole! 0,01, hoši. To jsem mě stihl na 0,01. Já to dal nejenom litr. Ty až prdel, vole. Já to dal moje litr, nejenom. Ty úplně chlupy na prdeli mi tady, vole, malem vyrostly do tak 5 metrů. Jsme větší jak dikobraz a on, vole. Tommy, not dead man been chatting about you, my dear. Thought you might need something to make you feel better. So Auntie Pulle make you some stew, eh? Come and check my kitchen sometime, okay, Tommy? Ježiš, zase něco novýho, kurva. A chci nějaký normální auto, toto nechci. Běžte do prdel.
A já s tobou mám hajťany, ale hajťany teďka bych nechal hajťanama. A chtěl bych udělat tady Cortéze, který jako tady vyčkává. Ježiš, on to nemůže přijet normálně auto, ty vole, to je moc, vole, lehké. Potřebu auto, hej, dávím ti. Potřebu auto, hej, máte auto, tam je, oh, tam je auto. Tam je auto, já si ho vezmu, s radostí. Vezmu vaše autičko. Thank you very much. Kometa. Nevím, jestli jdu dobře. Jdu špatně. Chci mi se dát toto. To je debil, ty vole, to je debil. Jdeme teda na toho Cortéze, což by mohla být dobrá mise. Ted. Nemám slov. Pak tam ještě i telefon, že? Tady jasně. Ten uděláme potom. Telefon uděláme potom. Já vám, že Cortéze má aspoň dobrý úkol. Ne, nebudu se tam s tím srát. Koupíme nějaké zase gany, nakoupíme trošku. A se nám to vyplýtvává. Dobré. Já za doufám, že nám to dá víc jak 1 a 2 litry, protože to jsme moc jako nevydělali. Dneska jsme tím jako fakt moc nevydělali. Mě úplně sere. Tak, tam je obchod s zbraněma. Tady zabočím. Držubu. Tak, koupíme si nějaké ty gany. Tady, přesně, přesně tak. Tak jo, tak jo. Co mi nabízíte? Tak devítku, to mám dost. Mac. Jo, to je komutku, to nic. Tak koupíme aspoň toto, ne? Krugera. Krugera, ano. Vybavení a vest. Já si myslím, že je dobré. Půjdeme teda na další úkol, což tady je pro Cortéze. Myslím, že tohle možná bude i poslední úkol pro Cortéze, teď jsem vůbec jistý. Myslím, že jo, to je poslední úkol. Názvem All Hands on Circumstances deck. Force a hasty departure, amigo. What's the problem? The French want their missile technology back, and after that last incident, I feel it is time to find safer harbors. Wouldn't it be safer to fly? I'd be dead before I reach Jack. Ne, že budu letět letadlo, to nechci ani slyšet. Another gun? Potom vidím něco z letadla. And they're worth 10 guns. To je všechno. Tak jako. Jo, loď odjíždí a já jako co budu dělat. Ježiš, já budu chránit loď. No, už tady vole. Jsou ti Forelliho bratři, ne? No jasně, vypadají úplně jak oni. To jsou oni. Forelliho bratři. Dementi. Ale já mám Krugera, takže já jsem se úplně vybavil, víš co? To je úplně dobré. No. To jako všechno. Není. Tady jsou chalani. Every, up ahead.
Dementi, vole. Oh my god, they've got a helicopter! Oh! Le kokot! No, ježiš, to nás utočí nebo nám to pomůže? Uni, kokote. Tak. Hele, hele, dobrý, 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 hotovo, tahle mise v klidu, úplně v pohodě. A Cortez by měl tím pádem být v cajku. Vám, že dostanu mu prachy nějaké dobré. Ale ještě nějaké asi, nějaká ukázka asi. Tomáš, you have protected and served me well. But now you must leave us before we reach the open seas. I will lower my personal launch. Keep it, my friend. A token of my gratitude. Thank you, Colonel. One more request. While I'm away, could you keep an eye on Mercedes for me? I think she could look after herself, but sure, I'll keep an eye out. Gracias, amigo. Hasta luego. Adios, amigo. Dobré. 5 litrů, aspoň někdo je tady pořádný typek. Aspoň někdo tady má cit pro prachy. Protože ty vole... Dostává 2 litry nebo liter za to, že jsem zase nějakou lodí. Tady za tuhle misi, kde vlastně. Není to, on tady byl jak těžká mise, protože tady jsem jenom se skillal. Prostě to asi váží. Ale se hele lodě moc nemám rád. Ale tady ta je v klidu. Tady ta docela se i v klidu ovládá. Já jsem prostě šulin. A já ti tam mluvil z Mercedes, jakože mám na ní dělat pozor, tím asi byste myslel, že by měla být se mnou. Že budeme asi z Mercedes. Teda to tak jako bude. Já si bych sem asi dal po rozměru ten telefon. Ale ten telefon dáme asi už v dalším díle, protože natáčím půl hodiny. Takže asi to dáme.
tom dalším videu. Jo, ale takhle, jestli takhle to budu dávat každou misi, tak to bude úplně nejvíc v chillu. Protože... to je pak úplně rychle, že? Ona ta hra není zase nějak moc dlouhá, ona se to zdá, ale ona není nějak fatálně dlouhá. Na dnešní poměry už je hodně jako taková krátká. Ale ještě by Ken Paul. OK, tak to se nevím, jak to vyšlo vůbec, ale dobrý. Protože on tady to mi nemí plavat, že jo? Takže ono to je celý problém. Se jdu teda asi uložit. Nebo víte co, nebo to tomu končím a půjdeme prostě na další mise. Ježiš, já bych to radši uložil, ono se to může seknout. Pak dělat znovu všechny ty mise, to by nebylo moc dobré. Takže ono asi, až se asi radši zajedu to uložit. To je daleko. Ne, to je úplně kouříček, tak to je dobrý. Oh, ja, a půjdeme na ten telefon, to bude další cíl. Telefon a po telefonu... nejspíš... tam ten Bluffist, nebo taká ta hlava, nebo možná ta baba, co nám volala. To se bude potom. Po tady těch dvou bych potom chtěl jít na Lence. Takhle to mi nějaký požárek, víte co, ale víte co, jdeme na tohle telefonu už a pak to uložíme. Takže to tady začnu. Tady to ukončím, takže pokud se vám tento díl na hru GTA Vice City líbil, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište dolů, proč to dali a určitě nezapomeňte odběr a zvoneček a určitě by byl rád, kdybychom i sdíleli někam, aby o mě vidělo víc lidí a tak asi nějak, takže pokud se vám video líbilo, tak se uvidíme příště, takže tím teda čus.